0-3 na 4-3, to musí potěšit. Kde se ten zápas zlomil? Byla to ta přesilovka 5-3, kdy jste vlastně dokázali využít obojí dvojí vlastně tu výhodu? Tak samozřejmě, bylo strašně důležité, že nám to pomohlo vrátit se do zápasu, že nám vyšly zrovna ty přesilovky, že do té doby zatím přesilovky nám nešly v té baráži. A my jsme věděli, že tam napadalo a že máme spoustu času to ještě otočit a byli jsme na tenký hraně tam, no. Zapalit pánu, že to vyšlo, že jsme se rychle vrátili do zápasu. No víc za 6 minut dali 3 góly, ale přitom vždycky to bylo po vaší šanci. Sráží tohleto? Tak my jsme jim ty minimálně 2 góly dali sami, tam jsou chyby, které se nám nemůžou stát, ale stali se, vrátili jsme se zpátky a víme, že je dělat nemůžeme dál. Pak už to byla slušná práce teda, protože pak už jste vlastně říkali v každé třetině na jeden gól, ale dá se říct i z toho pohledu z ledu, že jste byli prostě lepší, z tribuny to tak vypadalo. Tak já myslím, že jsme tu hru více nekontrolovali, tam šlo jenom o to, jestli ty góly dáme, jestli v té druhé třetině, tam jsme byli jednoznačně lepší, tam akorát jsme málo střílili, málo jsme šli do té brány, ale myslím, že herně jsme hráli u nich celou dobu víceméně. A tu třetí taky, potom už si myslím, že už to bylo jenom o tom, kdy toho gola dáme, jestli ho dáme. Zaplet vám, že to vyšlo. Ale vnímali jste tenhle ten zápas s Chomutovem jako jeden z klíčových tý baráži? Tak samozřejmě, když se podíváme na tabulku, tak to byl strašně důležitý zápas, ale ještě tam hrozně moc bodů, takže zdaleka není konec, v žádném případě není rozhodnuto a jedeme dál. 6 zápasů za sebou hned na začátku, nikdo nevyhrál v baráži a asi se to nestane ani taky. Tak já nevím, na no to asi nikdo nekouká, to je úplně jedno, prostě je potřeba získat těch bodů tolik, aby to vyšlo do toho druhého místa, nebo to je celý o co jde, jestli se vyhraje 6 za sebou, nebo 5, nebo kdokoliv vyhraje za sebou jedno. Mě jde o ty zápas těch Pardubicích, protože tam by můžete ukončit tu sérii, pokud jim neukončují teda už na svobodníky. No tak my tam jedem prostě hrát, odehrát další zápas a samozřejmě se pokusit vyhrát. A jestli ukončíme nějakou sérii nebo neukončíme, to na to nekoukáme. Hele, a dá se tam hrát jakoby lehčej, protože Pardubice vlastně teď už jakoby nemusí nikoho zajímat. Ne, já si nemyslím, ještě spousta bodů ve hře, takže já si nemyslím, že můžeme vůbec jak my tak Pardubice polavit, bude to těžký zápas a uvidíme. Co ty, jak se cítíš unavený? Vypadá to, že už si odehrál možná celý zápas komplet. Tak dobrý, zatím v pohodě, tak samozřejmě je to ohromně těžký pro nás, máme za sebou těžký playoff a ta baráž je taky těžká, ale zatím dobrý a máme výhodu, že můžeme hrát na 4 liny, to je naše čtvrtá lina. Dá se říct od té doby, co to trenéři poskládali takhle, tak se nám otočila baráž a můžeme se na ně spolehnout v každém střídání, hrajou v útoční třetině, takže to je pro nás ohromně důležitý, takže my můžeme ušetřit spoustu sil a hrát dál. Světel ještě na ten moment z třetí třetiny, jsem pokusil přehodit bránu vlastně za brankou, tak to bylo prostě spontánní rozhodnutí, nebo už se to někdy cvičil třeba na tréninku? Ne, tak oni mi tam dali hodně času a no je to nebezpečné, tak nevím, kam to letí, nevím, kudy to letí, já jsem to rozhodnul moc, ještě zrovna tolik, ale tam jeden od nás hráč, já nevím, to byl Bláhes nebo Hajnius, tam šel do toho brankoviště, takže tam to může spadnout kamkoliv a může tam doklepnout, to je to něco, co asi se nedělá často, ale může to být nebezpečný a nevím, tak zase to není na to, že se to zkouší po každý, ale možná občas to může něco udělat. Dvakrát jste hráli i proti Motoru a dvakrát proti Komotoru, cítíte tam ten rozdíl mezi extraligou a první ligou? Jste to v těch zápasech nějak pocítili? Těžko říct, a to je těžký říct, protože nějaký rozdíl tam asi je, ale těžký říct, každý ten tým je v jiný situaci, ty Pardubice prostě měli čas se na to připravit a my jsme prohráli sice 5-0, ale ten rozdíl si nemyslím, že tam byl tak veliký, jo, ale prostě jsou tam detaily hry, který prostě ten rozdíl přece jenom dělají a jak jsem říkal, ten systém je takový, že ty týmy mají obrovskou výhodu se na to připravit a my tady musíme, že jo, to playoff odmakat si sami a oni na to mají čas se na to připravili psychicky, tak fyzicky, takže v tomhle tom je asi ten největší rozdíl a samozřejmě asi tu kvalitu možná na papíře mají o něco větší, ale těžko hodnotit, jestli tam nějaký opravdu velký rozdíl je. Tomáši, po těch dvou úvodních porážkách se říkal, že potřebujete jeden zápas na to, abyste se chytli na jednu výhru, tak myslíte, že byl klíčový ten dvoj zápas s Motorem? Myslím, že vás nakopnul? Tak ten první byl klíčový, jsme potřebovali dát gól, jsme hráli špatně, jak jsem říkal, ani ten jeden zápas, ale prostě jsme prohráli a potřebovali jsme dát gól a to bylo celý, co, o čem to bylo, ten náš výkon na okamžitě jsme dostali sebevědomí a začali jsme hrát zase tak, jak jsme hráli v tom playoff, takže
nebylo to až tak o výkonech, jako o tom prostě dát ty góly. A to sedne na každý mančat a zaplať pánbu, že nám to netrvalo jedině než ty dva zápasy, že jsme ten zápas doma s Motorem zvládli, protože ten byl asi klíčový zatím a dneska možná bude druhý klíčový.